Ahoj, vítejte u dnešního videa a já bych vás chtěl jenom rychle pozdravit. Zdraví vás moje rutičky. No a chtěl bych vám jenom říct, že možná pár dní teďka nebude video. Já už teďka teda nějakou dobu jsem video nevydal, ale asi vidíte proč, takže jenom bych vás chtěl na to upozornit. Mám tam ještě jedno natočené poslední video ze story modu, to vydám. Teda pokusím se to nějak sestříhat a vydat, ale teď nejsem doma a nemůžu tady natáčet, protože tady jsou prázdní stěny. Oh, tady ne, tady je skřínka ještě. Ale jinak tady jsou prázdní stěny. Tady jsou krásný pruhy, tyjo, tady. Ještě předchozí malba. Každopádně teda trošku předěláváme byt. No a samozřejmě za YouTube money, že jo, za co jinýho. Za YouTube money jsem našetřil, tyjo, tady na rekonstrukci. No a úplně tady není dobrý zvuk, jak jsou tady ty prázdní stěny, tak můžete slyšet, že je tady trošku taková ozvěna, takže přemýšlel jsem, že bych se mohl stát třeba operním pěvcem. O sole mio. Jo, já myslím, že by mi to šlo. Každopádně já už to asi nebudu natahovat tady stejně jako dívat se na prázdnou stěnu. Prostě já nemám na co zaměřit, jo. To je špatný. Já nemám na co zaměřit tady třeba na plíseň. Tu bude muset nějak odstranit, no. To je špatné. No tak můžeme zaměřit na plíseň. Nic, nebudem blbnout, já do toho zase nechci až tak zabrušovat, abych pak z toho musel nějak vybrušovat. Chci prostě vás jenom o tom informovat, takže doufám, že chápete. Tak jo, já se budu těšit zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Mějte se pěkně, užívejte života a ahoj!